První místo v kategorii zpěvák získává s celkovým počtem 201 645 bodů. To je dlouhý, viď? Karel Gott! Díky. My samozřejmě Karla Gotta nenechali odjet jen tak. A tady je pozdrav pro vás. Přátelé, v této chvíli k vám hovořím jako držitel loňského, tedy zatím posledního českého slavíka. Ale vy už znáte letošního vítěze. Já mám před sebou vánoční turné v zahraničí, takže bohužel nemůžu být přítomen tomuto slavnostnímu večeru ve Státní opeře. Víte, tady to vypadá na letišti jako, že slavík odlétá. Ovšem odlétám, ale v duchu jsem s vámi. A věřte mě, upřímně řečeno, že si držím palce. Víte, co je zajímavé? Že tento záznam vám budou pouštět jenom v případě, jestli opět zvítězím. Takže, jestli vám ho pouští, tak já vám za vaše hlasy děkuji. Velmi si toho vážím, protože mě pomohli opět k vítězství. V případě, že vám to pouštět nebudou, tak letošnímu českému slavíku blahopřeji a upřímně z celého srdce mu to přeji. I když on se to vlastně nedozví, protože v takovém případě to nikdo pouštět nebude. Přátelé, já bych si jenom přál, abyste mě zachovali přízeň i v příštím roce. Děkuji. Svatý slavík Karel Gott. Děkujeme. Letošní pravidlo, že loňský zlatý...